Jedeme. Akce. Akce Z. Pod 8000 koupel Antonína Bureše. Co si děláš, legraci, jo? Pojď ke břehu, vole. Je to kardiak, pozor. Manaslu! Tohle viděl v televizi. Saničko a zrovna začalo foukat, člověče. Tak jenom abyste věřili, kde opravdu Zaniček je, tak uděláme ještě okrajový tady záběr. Dobrý, já se usušu. Nahoře. Kdo další, kuti? Super.